Dobrý den. Já jsem si vybrala knížku Saturnin od Zdeňka Jirotky, protože sama tuhle tu knížku mám velmi ráda. Je to humoristický román, který pan Jirotka napsal, když mu bylo 30 let v roce 1942. A je to jeho úplně první věc, kterou napsal a taky nejúspěšnější. Zajímavostí je, že Saturnin je nejoblíbenější knížka většiny Čechů. Snad nebylo moudré, že jsem si já, svobodný a poměrně mladý člověk, vzal sluhu. Zdá se to dokonce výstřední a příliš románové. Jisto je, že by se v Čechách našlo velmi málo mladých mužů, kteří by měli svého sluhu. A mé klidné a konzervativní povaze je nepříjemnou vzpomínkou to, že jsem udělal něco tak neobvyklého. Saturnin hledal inzerátem v novinách místo sluhy za podmínek, které jsem mu mohl přijmout a měl několik velmi dobrých doporučení. Jeho vzhled a korektní vystupování se mi velmi zamlouvali. Později jsem zjistil, že se mu dostalo hlubokého a systematického vzdělání. Jeho jméno, poněkud neobvyklé, bylo mi jaksi povědomé, ale teprve nedávno jsem objevil spojitost, ve které mi uvízlo v paměti. Dostalo se mi do rukou číslo asi dva roky starých novin s článkem o pokusu Loupeže ve vile profesora Ludy a vzpomněl jsem si, že jsem o tom tenkrát v kavárně hovořil. Saturnin se tehdy stal hrdinou dne a vážnější čtenáři novin kroutili nad jeho počínáním hlavou. Ostatně mám ze ten výstřižek. Vzrušující příhoda s Lupičem noci na neděli 6. srpna vnikl do vily historika sběratele profesora Ludy neznámý lupič a pokusil se vylomit pancéřovou schránku, v níž profesor Luda uschovává některé cené zlatnické starožitnosti. Nežli mohl schránku otevříti, byl vyrušen domácím zaměstnancem panem Saturninem. Co se pak mezi oběma muži událo, je předmětem vyšetřování. Když totiž policie povolaná telefonicky se dostavila na místo činu, Nalezla lupiče v hlubokém bezvědomí s velkou tržnou ránou na hlavě. Pan Saturnin vypovídal poněkud neobvykle. Tvrdil, že lupič se zranil sám a to sudlicí ze sbírek zbraní profesora Ludy. Na této podivné výpovědi umíněně trval. Lupič se v nemocnici sice probral k vědomí, ale tvrdí, že zapomněl, jak se jmenuje. Podle předběžného vyšetřování se zdá, že se událost zběhla takto. Vyrušený lupič se pokusil zastrašit pana Saturnina ostře nabitým revolverem. Pan Saturnin mu zbraň vyrazil z ruky a vyhodili oknem do zahrady, kde byla později nalezena. Potom pronesl pan Saturnin delší řeč, ve které se snažil vyložit lupiči, že boj dvou nestejně vyzbrojených soupeřů není fér. Přinutil ho, aby si vzal ze stěny zbraň, kterou lupič popisuje jako tyč, a kouly na řetěze a sám si vzal také takovou. Po jakýchsi zmatených formalitách došlo k boji, ve kterém byl lupič zraněn. Zajímavé je, že zraněný nevylučuje možnost, že si tržnou ránu na hlavě způsobil sám. Říká, že ten nástroj šlo velmi těžko ovládat a že několikrát se jen tak tak uhnul roztočené kouly své vlastní zbraně. Mimo to prý měl po celý zápas hrozný strach, že rozbije lustr. Celkem je rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, po skončení vyšetřování neopomineme podat čtenářům našeho listu zevrubnou zprávu. Ačkoliv nemám rád všechna ta přirovnání a podobenství, kterými doktor Vlach proplétá své temperamentní řeči, uznávám, že na tom názorném příkladu s kavárnou, člověkem a mísou koblich něco je. Lze na něm alespoň ukázat, jakým člověkem je Saturnin. Doktor Vlach si totiž rozdělil lidi podle toho, jak se chovají v poloprázné kavárně. Mají-li před sebou mísu koblih. Představte si luxusní kavárnu za nedělního dopoledne. Venku je krásný den a hostů v kavárně málo. Už jste se nasnídali, přečetli jste všechny noviny a teď jste se pohodlně opřeli v někém boxu a zamyšleně se díváte na mísu koblih. Nuda se pomalu rozlézá do všech koutů kavárny. A tu se tedy má ukázat, do které skupiny lidí podle teorie doktora Vlacha patříte. Jste-li prý člověkem bez fantazie, bez touhy po dynamice a bez smyslu pro humor, budete se na ty koblihy dívat tupě a bezmyšlenkovitě třeba až do dopoledne a pak se zvednete a půjdete k obědu. Mám důvodné podezření, že do této skupiny zařazuje doktor Vlach také mě. Myslím, že není vprávu. O humoru a o té dynamice nebudeme mluvit, ale to, že mi upírá fantazii, když ví, že se mi povedlo správně vyplnit úřední formulář k přiznání daní důchodové, to mě opravdu překvapuje. Ale nezáleží na tom. I kdybych mezi lidi tohoto druhu opravdu patřil, bylo by mi to milejší, než být příslušníkem skupiny druhé, která při pohledu na ty koblihy... Se baví představou, co by se dělo, kdyby někdo z čista jasna a bez výstrahy začal ostatní návštěvníky kavárny tím pečivem bombardovat. Nechápu, jak dospělý a rozumný člověk může myslet na takové věci. A přitom však úplně souhlasím s tím, že doktor Vlach, jak sám říká, patří do této skupiny. Z jakýchsi nepochopitelných důvodů je na to hrdý. Považuje tento druh lidí za duševně vyspělejší. Já si ovšem nedovedu představit, co má společného s duševní vyspělostí představa koblih, rozbíjející se o hlavy pokojných návštěvníků kavárny. Nedovedu si to představit, ale prosím, nebudeme se o to přijít. Mám totiž ustálené mínění o debatách s doktorem Vlachem. Kdykoliv jsem se totiž do takové debaty pustil, připadal jsem si jako člověk, který z pošetilosti prorazil zeď údolní přehrady. Kdyby mi osud nebyl přivedl do cesty Saturnina, nikdy bych nevěřil, že se vyskytuje ještě třetí druh lidí, takové jaké jakési bílé vrány. Myslím tím lidi, které představa koblich s vzduchem láká natolik, že vstanou a uskuteční ji. K takovýmto jedincům chová doktor Vlach nezřízenou úctu. Tvrdí, že k takovému činu je zapotřebí nejen vyhraněného smyslu pro komiku, ale i odvahy, temperamentu a já nevím, čeho ještě. Podle mého názoru je k tomu potřebí tak neobvyklá dávka bláznovství, že každý rozumný tvor musí být jak údivem, že takoví lidé mohou vyskytovat i mimo ústavy lidské společnosti pro ně zřízené. Bylo mi bohužel osouzeno, abych se přesvědčil na vlastní kůži, že takoví lidé skutečně existují a že nebyli dosud nějak omezeni v osobní svobodě. Saturnín totiž takovým člověkem opravdu je.